krásnou třetí adventní neděli vám všem přejeme. Jsme rádi, že se k vám dostalo naše video, kterým vám chceme tuhle dobu zpříjemnit a podpořit vás, protože vy pořád krásně podporujete nás a my jsme za to strašně moc vděční a strašně moc rádi. A tím rovnou ještě se chci za nás trošičku omluvit, že jsme zrušili vánoční koncert, na který jste se určitě mnozí těšili, my jsme se na něj taky moc těšili, ale doba nám tak úplně nepřála a my jsme se ho rozhodli zrušit, protože nesouhlasíme se současně platnými opatřeními a konáním koncertu bychom akorát podporovali tu nevraživost ve společnosti, které si myslíme, že už je až. A prostě nechceme nikoho, kdo si nás bude poslechnout, nutit k tomu, aby se nechal očkovat. S tím nucením prostě nesouhlasíme. Myslíme si, že je to každého věc a že bychom se to takhle měli vzájemně naučit vnímat a respektovat. A proto jsme koncert neudělali. A prostě neumíme zpívat jenom pro očkované. Tak. My chceme zpívat pro vás, pro všechny. I pro neočkovaný. I pro neočkovaný. Možná jsme tím trochu rebelové, ale my jsme rádi rebelové. My vás máme rádi všecky. Ano. I neočkovaný. I neočkovaný. I očkovaný. I ty očkovaný, všichni no. Jste skvělí. Já to takhle záměrně jako explicitně vysvětluju, aby někdo se v tom nestratil. Takže máme rádi i očkovaný, i neočkovaný a chceme nosit radost vám všem. No a protože chcem tu radost nosit vám všem a protože se nám od vás dostává pořád obrovský podpory a dáváte nám víru a naději v to, že by to jednou zase mohlo být lepší, i když to teďka nikdo nevidíme. Hlavně, že tam pořád jste, i když se s váma nemůžeme vidět. Tak jsme pro vás nahráli písničku, kterou tady Zuzka složila a mě hnedka chytla za srdíčko a... A tak třeba chytne za srdíčko i vás, anebo vám prostě jenom zlepší den. Že jo? Chceš si říct něco k písničce svůj? Já nevím. Já jsem jenom chtěla, abychom si připomněli, o čem Vánoce jsou a většina z nás zapaluje každý týden v neděli svíčku a já jsem viděla krásný video o tom, kde se vysvětloval, která svíčka co znamená a je to konkrétně naděje, mír, přátelství a láska a dneska je třetí adventní neděle a dneska je to přátelství a proto jsme chtěli, aby ta písnička vyšla dneska, protože si vás všech moc vážíme a považujeme vás za naše přátele. A i prostě proto, že víme, že to teď je pro všechny dobrý lidi strašně těžký a my trpíme a snažíme se z toho nezbláznit a vy tu jste pro nás a píšete nám a říkáte nám, že ta naše práce má smysl, i když my třeba v tuhle chvíli nedokážeme někdy vidět a tak my jsme vám chtěli zase předat naši lásku a poděkování a vděčnost za to, že tu jste. A to dobro, které jsme z vás načerpali, kterého je ve světě teď tak strašně málo. A my ho, pokud ho máme, tak ho chceme šířit dál. A my tady máme takový chlupatý dobro a ono tady s náma nechce být, tak já ho vypustím do světa. Tak o to jsme se chtěli podělit. Slyšeli jsme teďka písničku. Potom se sem napsala tuhle písničku. Jsem napsala včera, předevčírem. Tak jsem dneska ráno si pustila YouTube a vyběhla tam na mě krásná písnička Marka Ztraceného a Hanky Zagorový. A jak se to jmenuje? Aby jsme to řekli dobře. Vánoce jako dřív. Já se omlouvám, možná jsme to okazili. Asi okazali. Jo, Vánoce jako dřív. Kdyby se tak nemenovalo, tak Hanka Zagorová a Marek Ztracený, já myslím, že víc písniček vánočních letos asi nevydali. Ano, a je to moc krásný, je to o tom právě, že se nemáme nechat vzít Vánoce. A já si myslím, že ve své písnice jsem ještě trošku víc ambiciózní, protože já bych si přála, abychom teď
si nechali těma Vánocema zase otevřít srdce, zase aby jsme v sobě vzbudili tu naději, tu víru, tu lásku jeden k druhému a respekt hlavně, protože si myslím, že ten nám teď ve společnosti chybí, protože jsme ovládáni strachem a každý se s tím nějakým způsobem snažíme vyrovnat a právě tou láskou a tím dobrem, který můžeme mi předávat dál, tak si myslíme my dva, si myslíme, že tím bychom mohli tu situaci třeba vyřešit. Nebo aspoň pomoct, aby když už se dějou ty věci, které třeba změnit nemůžeme, tak aby nám mezi lidma bylo dobře. A nebo když už nic, tak aspoň těm dobrým lidem pomoct tuhletu strašlivou dobu překonat. Tak vám přejem krásnou třetí adventní neděli a snad se brzo uvidíme. Ano, ta naděje tam je.